drazí diváci, protože jsme spolu netrávili žádný čas teď několik dní v rámci Živě s Noé, byly svatováclavské slavnosti, potom také jsme si připomínali výročí arcibiskupa Stojana a velkými oslavami a ještě také byl třeba svátek všech archandělů, tak se pozastavíme hned u prvního jmenovaného, u svatováclavských slavností, u svatováclavských oslav. A jakým jim zvykem často vás beru do Vatikánu a teď si dovolím to propojit, protože v souvislosti se svatým Václavem a jeho oslavou byla ve Vatikánu docela veliká česká výprava, také třeba se sborem Ondrášek. Zaznělo tam spousta českých textů, krásných písní pod klenbou katedrály. A tak si trochu tu návštěvu připomeneme vlastně už od audience, která byla ve středu až přes čtvrtek. Pojďme se kouknout. Dobré ráno, srdečně vítáme všechny česky mluvící poutníky a návštěvníky, kteří se sešli na dnešní audienci. Mezi přítomnými jsou vedle jednotlivců a rodin i skupiny, například sbor Ondrášek z Nového Jičína. Česky mluvící poutníci a návštěvníci vám chtějí vyjádřit hlubokou úctu a respekt a ujistit vás o svých modlitbách za vaši službu Petrova nástupce. Vi voglio un cordiale benvenuto ai pellegrini della Repubblica Ceca giunti a Roma in occasione della festa di San Venceslao. In particolare saluto il coro dei ragazzi di Onda Ceca.